Jo, tak budíku, seš trochu mimo. Seš tak trochu mimo. Ale to je v pohodě, to se spraví. Věkem na to přijdeš. O, někdo mi dupe na trávničku. Kdo mi nahoře dupe na trávničku? Počkej, já si seženu dřevo. Počkej, já si seženu dřevo. A hned jsem tam. O. Už jdu. This is me. This is my página. O. A mi to tady chce loupat perníček. Počkej, kamaráde, vole. Takhle to nefunguje. Takhle by to nefungovalo, kamaráde. Je tam někdo? Nebo tam nikdo není? Je tam někdo? Tam schovával normálně. On se tam normálně schovával. Nebojte se nic. Už běžím. Oh shit. Počkej, frér, já jsem se vypít ty minička. Ne. A dost, frére, a dost. Nestřílejte po mně, teď jsem dokončil jeden fight. Ne, ty vole, odkač. No to si děláš prdel.
fuck. Oh, on měl jack. Ale houby. Tyba, to toho moc nemělo teda, kde je ten? Kde máš zbytek lootu? To mi neříkej. Wow. Monster kill. Wow. Vidíte to? Vidíte to? Ha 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 ha! Gotta catch 'em all.